Tak vítám vás a zdravím vás u dalšího výkladu karet na mém kanálu. A pojďme se podívat na kolektivní výklad karet nebo vzkaz pro někoho z vás. A uvidíme. Tak jdeme na to. Tak máme tady osmičku holí, máme tady královnu pohárů, máme tady krále holí. Máme tady eso pohárů, máme tady krále mečů. Wow, máme tady královnu mečů. A máme tady devítku pohánů. Tak. Tak, máme tady zatmění vnovu. Očekávají mohutné změny. Tak máme tady rovnováha mezi spiritualitou a praktičností. A máme tady osobní záležitost spěje k vyřešení. Kartičky teda máme vyložené. Dobře. Tak. Co já cítím nebo vnímám z kartiček, bude definitivně zatmění, které bude probíhat 8. a bude ve znamení Berana. Samozřejmě dvě znamení jsou více ovlivněná, ale řekněme si, že to jsou vlastně archetypy. A při každém úplňku nebo cokoliv, co se děje s Lunou, vždycky bude ovlivňovat Raka. A když přijde na zatmění, je úplně jedno, v jakém znamení to probíhá, ale ta zatmění vždycky mají dvě planety. A což je Luna a což je Slunce. A Slunce to vládne lvům, takže vždycky lev a rak, jako luna, jsou vždycky zapojeni do této věci a cítí to mnohem intenzivněji, než to znamení, ve kterém to probíhá. Ale jsou tady hlavní jakoby aktéři, tedy beran, rak a samozřejmě lev, kterých se to bude samozřejmě i výrazně týkat, ale vždycky se zatmění týká všech. Jen chci jenom vyzdvihnout, že lev, rak a beran tohle může opravdu víceméně cítit hodně intenzivně. Ale jsou to i archetypy, co se nám karty snaží sdělit. Rak to je totiž cítění, vnímání. A lev to je vlastně světlo. To je, když věci jsou zřejmé. A beran to je, jak na tom základě budeme jednat.
Protože to, co já cítím, může to být kolektivní výklad, může to být i výklad opravdu pro jednotlivce. Berme na vědomí. A to, co tady vlastně vnímám a cítím, je to, že od vlastně 8. dubna, tedy teď v pondělí, já cítím, že to, že vy jste žili ve tmě. Vy jste žili ve tmě, vy jste žili v energii, která, ta energie je zraněná a je to vaše stará prostě verze. A vy poznáte, že mluvím k vám, pokud nějakým způsobem se vám teď v posledních dnech, ale samozřejmě tím, že ještě bude probíhat zatmění, tak počítejte s nějakými plusy a mínusy v těch dnech nebo v tom období, kdy se vám prostě najednou vrací různé vzpomínky nebo špatné prostě události. Berte to jako dobré znamení. Berte to opravdu jako dobré znamení. Věci, které vám třeba ublížily před 10-15 lety, jo, najednou si třeba vzpomenete, jak vás něco opravdu rozesmutnilo. Vzpomenete si třeba na něco smutného, co se vám v životě stalo a čím jste si prostě procházeli sami a jak vás to třeba emocionálně zasáhlo. Jo, takhle vy poznáte, že ten výklad je pro vás. A vám se to tak teď může opravdu dít, že najednou budete mít prostě sen o něčem, o někom, nebo prostě budete sedět a najednou si vzpomenete z nostalgie něco, co vám třeba ublížilo, někdo, kdo vám třeba ublížil a jak jste to tehdy prožívali, jak jste to tehdy cítili, jak jste si třeba mysleli, že to třeba nepřežijete, nebo jak moc těžké to bylo zvládnout a překonat. Pokud tyhle vlastně vzpomínky vás budou opravdu provázat, pokud je výklad pro vás. A co se bude dít, je vlastně, že vám karty chtějí říct, že to je dobré znamení. Že to je opravdu dobré znamení. Protože v dobách, nebo v době, kdy se vám to ukáže, jo, řekněme, že bude tady třeba, já nevím, Martina nebo Zuzka. A Zuzce se bude najednou v těchto energiích se vzpomene třeba na svého, já nevím, bývalého partnera, který strašně ublížil a je tomu třeba 7-8 let. Jo, a vy jste a Zuzce třeba na tom muži velmi záleželo a neskutečně brutálně ji třeba ublížil, a nebo těžce třeba nesla rozchod. A pokud vy si vzpomenete na tu dobu, kdy jste zažili, řekněme, určité trable, tak co já cítím je, že vyšší moc, vyšší síly vám budou vtloukat nebo vnucovat tady tyto vtíravé prostě situace, myšlenky, události právě z té minulosti. Jo? A tam, kde vy si na to vzpomenete, jo? Tam, kde vy si na to vzpomenete, tak oni vyzdvihnou, řekněme, tu situaci nebo toho člověka, který vás zasáhl nejvíce. A co tím vyšší moc nebo vyšší síly chtějí v podstatě sdělit, je to, že to, co každý třeba individuálně ucítí, a teď si vzpomene 10 let dozadu, nebo je tomu 3 roky, jo, nebo je tomu 4 roky, a tak vlastně od té periody vyžijete ve tmě. Vyžijete ve tmě. Jo? A jak říkám, pro každého z vás to bude jiná doba, jiný člověk, jiná situace, která se vám usadila opravdu do systému, do duše, do srdce, do mysli, do vašeho já. A to, co vám ukáže vyšší moc prostřednictvím vašeho těla, vašich myšlenek, tak společně s tím zatměním, jo, vy prostě nastíníte nějakou vzpomínku, nějakou situaci a to vám tím, to zatmění nebo vyšší moc chce ukázat od této chvíle nebo od této vzpomínky, ty žiješ ve tmě. Ty žiješ ve tmě. Ale paradoxně je to dobré znamení. Je to dobré znamení, protože jakmile proběhne toto zatmění a právě v Beranu, vy jste volní. Vy jste volní, protože tak, jak vy se energeticky držíte a možná
to není tak vědomé, protože možná vám třeba někdo ublížil, jo, možná někdo opravdu zasáhl vaše nejhlubší nitro, vaše nejhlubší já a prostě nasadili jste si masku, dobře, život jde dál, tak vlastně ta vzpomínka, která se vám prostě ukáže na tu nějakou bolest, tak vlastně ta vyšší moc vlastně ukazuje od této chvíle, jo, ty jsi nasadil nějakou masku, jo, a řekl, otočil si kapitolu a vlastně jdeš jakoby dál, ale vlastně nebyla si to ty, nebyl si to prostě ty, jo, protože od tohohle se vlastně odvíjí tvoje další životní zkušenosti, které probíhaly od této vzpomínky, jo, do času, když půjdeme jakoby do té minulosti. Jo? A takhle ty jsi žil jakoby v určité tmě, kdy jsi něco jakoby ze sebe ztratil, protože bylo to tak smutné, nebo tak traumatické, nebo tak bolestivé, jo, že i když se ti to třeba nezdá, byl jsi úplně v pohodě, tak ono to šlo s tebou. A to, co šlo s tebou, vedlo k sérii jiných dalších událostí, situací, jo, které tě měly nějakým způsobem provést a projít určitou cestou tmy. A to, co se vlastně bude dít v rámci tohohle zatmění, je, jako kdyby tyto části, protože vám se teď můžou opravdu hrnout různé prostě vzpomínky, jo, a je úplně jedno, jak dlouhé vzpomínky do té minulosti. A toto je fakt jako dobré znamení, protože jakmile to zatmění přejde, vy energeticky všechno tohle propouštíte. A vy vlastně budete mít, vyjdete jakoby do světla, nebo ke světlu. To znamená, že vlastně jste uzdravení a je to jako kdybyste dokázali propustit veškerou bolest, veškerý smutek, a veškeré prostě věci. A je to jako kdyby, já to nedokážu prostě popsat. Je to jako kdyby prostě nic vás jakoby nesvazovalo. Jo? Nic, co se týká těchto emocí, těchto lidí, jakoby byly určité energetické pouta v té chvíli, ne úplně přesně v tu chvíli, ale prostě propojeny a vy byli opravdu konečně volní. Ale co je na tom nejlepší, je, že mnozí z vás, pro které ten výklad je, vy půjdete jakoby zpátky domů, zpátky k sobě. Vy půjdete do svého já. Jo, je to jako kdyby od těchto situací vy jste nebyli skutečně sami sebou. Jakoby to vaše skutečné já někde prostě od této situace dřímalo, spalo, léčilo se a vy jste byli takovým nějakým avatarem, který si prostě řekl, jo, život musí jít dál a hráli jakoby život. Ale po tomhle zatmění, co se děje, je, že veškeré tyto energetické prostě háčky, pouta, bolest, jakoby se úplně transformovalo a vlastně procházelo vámi. Procházelo vámi, jo, ale jakoby nahoru. A co se vlastně bude dít je, že jakoby jste znovu se prostě nějak jako probouzeli a vyšli zpátky jakoby do radosti. Vyšli zpátky do vašeho lepšího, vyššího prostě já. To znamená, že mnozí z tohohle zatmění budou vycházet opravdu jakoby upgradeovaní, jako znovu zrození, jako kdyby se teď prostě jako někdo probudil a viděl velmi krásný sluneční den. Jo, to znamená, že vaše nitro se uzdravuje a vy budete úplně kompletně prostě propuštění a volní. A hlavně, já chci říct ještě jednu věc. Jo, ti z vás, kteří tady mají řekněme nějaké energetické prostě háčky s druhými lidmi, tak vy něco nevidíte. A jako byste byli celou dobu právě ve tmě. Jako byste byli vlastně celou dobu v nějaké tmě. A od toho zatmění, co se bude vlastně dít, je, že vy uvidíte pravdu. Vy uvidíte pravdu v určitých lidech. Ale takovou pravdu, kdy vy nebudete vůbec pochybovat. Takovou pravdu, která
je zřejmá, která je jasná, ale která je neskutečně osvobozující. Jo, takže máme tady dvě skupiny lidí. Jo, dvě skupiny lidí, kteří se budou uzdravovat z nějakých třeba situací z minulosti. A je to jako kdyby se vraceli k sobě a fakt se znovu zrodili. Ale pak jsou i tací tady, kteří jsou pořád tak, jak ta první skupina, v určité tmě. V určité tmě. A je to také napojené na určité trauma. Jo? Na určité programy. A od toho zatmění, jo, ta pravda, jo, vy v někom uvidíte prostě absolutní prostě pravdu. Uvidíte absolutní pravdu v konkrétní situaci, v konkrétním člověku, který, já nevím, jak to říct, který má neviditelné pouto k vašim traumatům, k vašim programům, které nedělají vás vámi. A je to jako kdybyste potom neviděli, řekněme, toho konkrétního člověka, ale viděli to trauma, jo, to ty mi to vlastně způsobuješ, to ty si to tohle celou dobu. A je to, jako kdyby v té chvíli toho prozření jste neměli prostě problém se kompletně od této situace odpojit, odpoutat a vstoupit do té své vlastní síly, protože si uvědomíte, jo, že najednou ty masky těch lidí, jo, u kterých jste chodili ve tmě, padají a vy viděli jejich skutečnou prostě podstatu. Jo? A je to jako kdyby tito lidé vlastně byli stělesněním věcí a emocí, které mají nějakou akci na vaše vnitřní zranění. A to bude asi nejvíc opravdu transformační a osvobozující věc, protože v té chvíli je to jako kdybyste byli stokrát odlehčeni a vlastně jste si řekli, pane Bože, jako já teď to vidím tak jasně, tak čistě a tak zřetelně, že mi dochází, proč to bylo tak, jak to bylo. A v té chvíli, vy třeba úplně, kompletně, ne říkám v té chvíli, ale prostě ve vývoji, jako byste od toho zatmění třeba úplně, ale úplně ztratili jakýkoliv zájem, jakýkoliv cit, jakoukoliv touhu na určité situace, na určité lidi ve vašem životě, protože oni ty masky skutečně spadnou. A je to jako, kdybyste si řekli, jo, mě provází třeba 10 let, příklad, mě provází třeba 10 let určité zranění, třeba totálního nepřijetí. A teď vy budete třeba ve vztahu s někým, s kým to drhne, s kým to táhne. Jo, od zatmění, jako kdybyste neviděli, že to je prostě ten váš partner nebo ten člověk, jako by se úplně rozplynula ta fyzická podoba. A vy uviděli v tom člověku, že to je to vaše trauma, nepřijetí. Jo? A uvidíte prostě velký provaz, jo? Od vašeho srdce k tomuhle člověku, ale ten člověk není člověk, ale je to vlastně to nepřijetí. Jo? A vy nebudete mít potom problém vzít ty nůžky a vidět tu pravdu. Už teď mi dochází, jo? Proč hodně věcí bylo tak, jak bylo. A proč to s tebou drhne? Proč to s tebou drhne? Protože ty jsi to moje vlastní nepřijetí, kdy já jsem se takhle cítila. A ty mě vlastně nepřijímáš. To znamená, že ty jsi to moje trauma. Bum. Vezmete nůžky, seknete. A bude to ten nejlepší okamžik vašeho života, protože vy se potom ucítíte strašně lehcí. Osvobození. Jo, jako kdybyste prostě ztratili tak 100 kilo. A vlastně uvědomíte si, že to, co vás k těm lidem třeba přitahovalo, k těm situacím, k těmto pravdám, k těmto přesvědčením, k těmto vztahům, jo, bylo v podstatě jen trauma. Jo, které tito lidé dokázali hezky tak jakoby si obléct, maskovat za přátelé, za partnery, za práci. Jo, tam, kde jste opravdu drhli. Tam, kde jste měli opravdu největší problémy a potíže,
tak to bude pro vás den, kdy vy ztratíte prostě, nebo dny, týdny, kdy vy ztratíte tak minimálně 100 kilo. A budete jako nikdy předtím. Jako nikdy předtím. Dokonce ani nebudete těmi verzemi před těmito traumaty. Vy budete ještě mnohem, mnohem prostě lepší, než jste bývali. Toto bude vaše jedna z vašich nejlepších verzí. Opravdu zaceleného, uzdraveného, osvobozeného člověka, který prořešil, uzdravil a propustil všechno, co není autentické z vyšší verzi vašeho já. Takže, jak jsem říkala, jak to poznáte, je, že se vám začnou vracet prostě věci. Jo, věci třeba z vašeho dětství. Věci před dvěma roky. Jo, a většinou to budou situace, které zabolely. Jo, které vám nedali třeba spát. Nebo u kterých jste se prostě zapotili. Jo, a všechno od těchto chvil je, jakoby všechno reprezentovalo tady tu věc, která se jakoby uložila jakoby k vám a která vás vedla k tomuhle okamžiku vlastně odhalení tohohle oděvu a odhalení těchto masek. Jo, a vaše nitro bude krásné, zacelené, uzdravené. A ať prostě tam budete dělat cokoliv, tak je to jako kdybyste po dlouhé době opravdu cítili klid, štěstí. Bez jakékoliv prostě příčiny štěstí, lásku, která proudí centrem vašeho já. A nebude to mít prostě, nikdo to nebude mít za vinu, nikdo to nebude mít za službu, za příčinu, nic. Protože vy to uvidíte. Vy uvidíte absolutní pravdu ve vašem životě. A co se skrývá za lidmi ve vašem životě. Je to, jako byste to doteď nedokázali vidět. Takže to zatmění bude opravdu obrovsky silné, protože bude mít vliv na vaši identitu. Bude mít vliv na to, co je uložené ve vašich emocích. A ryba, spiritualita a praktičnost je vlastně odpuštění, kompletní uvolnění. A to je to, kde vy se budete cítit o 100 kilo lehčí. A je to potom s tím lvem úplně nový pohled na věci. Úplně nový pohled na věci. Jo, je to jako kdyby vám třeba tak jako do hlavy dali takovou jako lepší, vylepšenou třeba součástku, jo, ze kterou operujete tak trošku jako jinak. Lépe. Tak to byl výklad, možná kolektivní, možná opravdu jen pro několik z vás, možná i jedince, já nedokážu určit, ale uvidíme, budu potom ráda za vaše vazby.